Tady, jo, tady. Tady mám to tady? Voda bude někde vzadu. Čím to je? Voda bude někde tam na voda. Ale já tady nemám momentálně panikáře. Ale když si vidíte za panem Klausem, anebo tamhle, jak tam je ten tranzit, tak určitě to vidím. Je to číslo jedna překážka, 9, 1 neposlušnost.